Zdarec lidi, já jsem Deflektor a vítám vás na našem dalším výsadku severně od Zakřan. Právě jsme před chvilkou vyšli a budeme směřovat pomalu dolů z kopečka k průzkumu jednoho železničního mostu a dál uvidíte sami, jako je hájence, kdy nad touto hájenkou si posléze uděláme něco dobrého na zub. Tak jste si určitě všimli, že máme plnou polní, protože nikdy nevíte, co se může stát. Running je potřeba, i když neřeš jenom těžítko. Těžítko? No, teďka jdeme na takový výběžek, zkontrolovat, jak to vypadá dole pod náma. Tak uvidíme. Super místo na přenocování. A nenapadlo to jenom nás. Jo, někdo tady už. Toto je vyhlídka nad žlebem. Vrám na toho maličkýho velký stín. No, žádná hitparáda kopeček. To není, ne? To trošku fíkne. Protože už nevypadá. Když musíš, tak jdu. Jenom pojď, pojď. To jsi nějak sebe jistě, ne? Na to, že bych se kutál se s tebe. Já vím, že tě unesu. Vidím, pěkná cestička. Divoké prase karbous. Ty jak baletka. No vidíš to. Tak pojď ty karbous. Tak jsme na cestě. A to jsme teď právě seběhli. Tak a to je první cíl našeho výsadku. Starý železný most železniční. Vypadá trošku jako z druhé světové války. Tak Giorgio si to na pána obešel. Ten trpaslík zase tady stojí. Na pána si to obešel. A na prasáka to někdo skotoulil. No, málem jsem to tady se poprdeli. Tak, spousta plicníků. I uprostřed s krtincem, takže i krtci se probrali. A Giorgio našel brod. To jsou hodně zvědaví. Jsem zvědavý, jak ten brod přejde. Přeletím, lepinkava. Lepinkava? Hustý. No, překromená lepinkava. Takový mini brodík. No běž, plasturko. Přes vodu, ne že pojď přes ty kameně. Já si namočím svoje střevíčky. Tak a máme tady první motýly letošní rok. Nějaký žluťásek. A proletěl čmelák, to byla stejně chlupatá zadnice jak madeř. Cože, já jsem jak miminko. Miminko. Pěkně posraný miminko.
přebalit, utřít a naplácat. To je no to se ti líbí, to já vím. No jo. Kdo si za mě lezl na palubu? Jinak, jak jste viděli, respektive jak tady uvidíte v rohu, našli jsme super pařez, který jsme prostě museli využít k nějakému focení. To je kůra. Tak jsme narazili na nějakou osadu malou s luxusním smrkem. To musím dát na výšku. A jdeme se podívat blíž, jak to tam vypadá. Vypadá to moc hezky udělané. Tady pěkně posezení okolo ohně. A vzadu hezky stolky s lavičkama. Super místo. Moc hezké. Majestátný smrk. Fakt hezký. Proti tomu slunku sice nejde moc vidět, ale fakt moc hezké. Georgův hrdinný přechod přes močál. Tak mám ji taky. Dobrý. Zadu se díš kradej zajíc jak ty. Čekám. Lížu, čekám a ve velká nic. Bacha, letí pták a je to. Tak a teď kdybyste to neviděli, on to holuba fakt polknul. Fakt ho polknul. Dědečka valí. Kape, voda kape. Tam dělám stín jak kráva. A to se vůbec nedivím. To no, mění slunce. No, není mobil a lízní. A kdybyste to chtěli vidět, takhle to vypadá, když jde na záchod. Kape, kape a kape. No tak lekni. Furt ne? Ty vole. Je to tablo. A teď se všichni podívejte, kudy dev prošel dolů. A nekontrolovatelně nemohl zatáčet. Chudák stromy. A kačenky si vyšly na výšlap. Kačer s kačenou uprostřed lesa. Pěkně. Hezky zbarvení. Tak po vyšlapu kopce jsme došli na super místo, kde proběhne kávička a nějaká dobrá mňamka. Giorgio, proč to obcházíš?
Tak nakonec trošku změna plánu. Našli jsme tady super cestu po svahu. Tak, podíváme se na Georgia. Mezi ty stromy. Ne. Jak jsem je prošel. No, pokračujem dál. To pak je to turnýka, aby to napočal. A vedeš? Dobrý den, dobrý. To bych tě nestihl, kdybys šít už mu jde, ty vole. Víš, co mi to připomíná? Akorát si musím sednout. Dobrý. Ne, to tak je. Ne. Kolumný pád. No, vidíš to. To je trapný. Pro holky. Žádná zkuzavka na prdel. Teď máme dron. A už je v prdel, odletěl. No. A budeme pokračovat dál. A to tady je to kopečka nahoru. Nikam jinam už nemůžeme. Vypadáš vyčerpaně. Šlo to tvý prase. Jak hydrant bez vody. Chtělo by to nějakou hydrataci. Chtělo. I kávu. Ale ta stečka zvířecí zvede tady pod osvahu. Jde, ale tam nic není vzadu. Lepší to bude vylézt nahoru. Jinak prošli... Jinak prošli jsme dlouhou a strastiplnou cestu. A ještě další nás čeká. Tak jdeme na to. Dobrý start. Ale chceš být první dole nebo nahoru? Nahoře. Tak, super. Georgia jsem nechal úplně dole. No pojď. Mě to málem zabilo teď. Mě ne. Au. Tak tomu říkám skupa. Rozhůřený nosorožec utíká do kopce. To je fofor. Tyjo, tohle bych ani čekal od tebe vůbec. Jsem blady. Tak, nedorazili na místo. Kafe se dělá. Tak to tady vypadá kolem dokola. Perfektní orlí hnízdo. Mám pravdu? Ano, rozkoš. Připravte se, jede meduza. Teď můžeš zatáhnout břicho. No, to nejde. Musím si kopat důlek pod sebou. No, protože to bylo původně na něm, ale jak mě to sjelo dole, no, tak může posunout. Tak znovu, kdybyste nevěděli, tak na tomhle sedí. Aspoň víte, proč se usmívá u těho kafe. Je potom, co jsem vyšel ten kopec a nemusím ho jít znovu. Tak to plesám ještě úsečku. Čerstvý vzduch a bříza a borovice. Jo. No a Georgeovi zbřízí kapy na karbit. Vůbec ne. Tak a začíná příprava na vaječnou omeletu s krkovičkou. Tak pojď, krkovičko, volej se dělá rychle. No a už se nám to dělá. Kvalita za rozumnou cenu. Teď se stočuji.
Jenom z pár míst je komín. Hezky, a vypadá to dobře. Ne, ne, ne. Jo, jo. Nevím proč, ale cítím spalené vajíčka. Počkej. Jo, vylepšené. Tak tomu se říká speciální jídlo. To je místo vidliček. Místo vidliček. Ale oproti minulé je to vylepšené. A hlavně se to líl žmíka. Modřínové šišky. Drží. Já už mám hladě, nemám ani vidličku. Ale na to stačí vidlička. V tvým případě. Ale vypadá to, že to bude tak. Hobby kuchař. Tak si ukolhní a... Tak, všecko jsme snědli a vypili a místečko po nás zůstalo takto hezky uklizené. A teď pokračujeme zpátky tady do kopečka a ještě nějakých 4-5 kilometrů než přijdeme k autům. No to jo. Dole to vypadá moc pěkně. Jenže tam nesměřujem. Tak, tady přes to pole musíme projít tam dozadu k tomu lesíku. Giorgio říká, že je to přes kilák. Já myslím, že je to do půl kilometru. A to, co ty myslíš, to není podstatné? Ne, to je právě to nejdůležitější. Protože já mám vždycky pravdu. A když ne, platí bod jedna. No, já mám vždy pravdu. Takže jdeme na to. A přes otevřené... 7,58. Jo, 7 máš napsané? To je takový 800-900 metrů aspoň. Tak to změříme a uvidíme, jak to dopadne. Sám jsem zvědavý. Tak vyrážíme. Nemusíš být, já vidím vzdálenost líp než ty. Ne. Časový vohat líp než ty. Pokoliš líp než ty. Ne, právě to mám vždycky já lepší. Tak. Teď jsme se vystavili určitě palbě nepřítele, kdyby tady nějaký byl. Ty jsou jak daleko zhruba? Jo, tohle je tak 300-400. 30krát přiblížené. Vím, že tam jsou dva srnečci a tři možná. Dvě srny. Nohy tomu rozeznat na tuhle vzdálenost nejdou. A jestli se tam něco houpe? To už vůbec ne. Tak jsme to nakonec přešli. A pro tentokrát měl George teda pravdu, že to těch 850 zhruba bylo, plus minus, a ne půl kilometru, jak jsem říkal já, ale to se stalo výjimečně, že bych se pletl. Ano, výjimečně skoro furt. Ale prosím tě. Tak. A poslední 10 a je to přesně nějakých 875. Jo. Takže my už jenom posledních nějakých 300 metrů. Dobře, 400. A jsme u aut.
U jednoho, ne? U jednoho. Ty zblázníš. Tak ty vole, to je kopec jak svině. Sůl v prdeli. Každopádně doufám, že se vám naše video líbilo. A pokud ano, Giorgio se rozpustí a já budu rád, pokud nám dáte like, pokud se vám to líbilo. A když ne, můžete jít příště s náma, to bude taky zábava. Jasně, kdo bude chtít, může jít klidně s náma, pokud nás nebude skupina 100 lidí, to by bylo trošku divné. Každopádně prozatím se mějte ale všichni. Ale jo, vypůl odsetiny líbí. Ale prosím tě. Ale, chtěj se. Letím, běžím, dvě zrcátka v běhu. Pěkně. Další. Vypadá, kdyby to byli oni. Deja vu. To nebudou, to by neuběhli. Pěkně práší. Takže se všichni mějte zatím moc hezky a my se budeme zase těšit příště. Tak u dalšího videa. Čau.